Strana 38, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z čísel nad osou. Tak se do toho pustíme. Já vám nechám za chvíli ta záporná čísla a jak to můžete řešit, nabídnu tady na těch kladných. Takže 0,50, jo, tak tohle je po deseti, tak to D tady 10, tady 20, takže trošku menší, mezi desítkou a dvacítkou leží a trošku menší než 20. Co to tady? A kladný číslo. Takže to by mělo být, tady nevidím nic vhodnějšího než 17, 20, 30, 40, o trochu menší než 40, kladné číslo to tady vidím 38 a potom až 50, 60, 70 o trošku větší než 70 a kladné číslo. Tady jsou dvě, ale 79 to by bylo až tady, takže 72. Tak na chvíli si přerušte video a zkuste podobným způsobem dosadit A, B, C. Tak, zvládli jste to? Já si myslím, že ano. Tak ještě jednou se mnou. Záporná čísla. Takže jdeme od nuly doleva, takže tohle tady je znázorněno minus 10. Takže o trošku větší záporné číslo, čili blíž k nule. No a to tady vidím, hm, jedině minus 9. Minus 20 minus 30... Tady jsme. No a jdeme doleva. Takže když je, jdeme doleva, tak to jsou menší čísla, ale pozor, menší záporné číslo bude minus 32. Minus 40, minus 50, minus 60, minus 70. Tak a mi, menší záporné číslo, tady zase máme dvě možnosti, minus 72 nebo minus 79. Minus 79 by bylo tady těsně před minus 80, takže minus 72. Pozor u těch záporných čísel. Porovnáme řešení, hlavně ta záporná, Tak, kladná jsme snad udělali dobře, fajn. Tak orientovat se na číselné ose, v záporných číslech není úplně jednoduché a já si myslím, že už jste to pochopili.